Bezprostřední reakce. Pozitivní. Já jsem tady už párkrát byla a Honzu Krause znám hodně let a na pořad se občas dívám, když se mám šanci dívat na televizi, takže jsem se těšila. Akorát mě překvapili mě prosbou, abych zahrála píseň, kterou jsme s mojí kapelou živě hráli vzhledem ke covidu pouze 3x, protože to je nová věc z minulého roku a pak přišlo na chvilku rozvolnění, takže asi na 3 nebo 4 místech jsme ji hráli, ale není to žádná zažitá píseň, takže teď jsme se po roce sešli kvůli tomu a nějak jsme si to naskoušeli, aby to jako, a tak jsem říkala, ty jo, umím to? Neumím. Umějí to kluci? Neumějí, tak museli jsme trošičku na to jako zamakat, aby jsme to dneska jako tak předvedli. Nemám. Mě měl volat pan, co dělá rešerše a pak mi volal pan dramaturg a říkal, že Honza Kraus na mě nepotřebuje rešerše. Takže uvidíme. Já myslím, že se asi dnešní večer budeme bavit o té situaci, že se teď přišlo rozvolnění a co to pro muzikanty znamená, co to jako je a tak, a jestli se jako těším třeba na to hraní, nebo netěším, o tom to asi bude. Nevím, třeba překvapí a mám pro mě něco schovaného, ale myslím si, že i ty rešerše by nic nenašly, protože já jsem rok byla jenom v lese a doma a nikdo o mě neslyšel. Takže. Jestli je třeba hodnej na Ivanu, kterou mám moc ráda, znám ji taky dlouho a strašně dlouho jsem ji neviděla. A jestli... Já vlastně nevím. Jestli si pamatuju, jak jsme spolu točili klip, to si určitě pamatuje, k filmu Musím tě svést. Jsme dělali s Tomášem Vertickým, svým partnerem, hudbu k filmu, kde on hrál s Ivankou. Režisérky Andrej Sedláčkové. Tak se mi to včera večer před usnutím vybavilo. Že jsme vlastně spolu potom k tomu dělali klip. Trému nemám, teď jsem trošku, já jsem se strašně narychlo najedla, takže jsem taková, že bych si dala 20. Ale v pohodě, tak těším se, že konečně po tak strašně, strašně dlouhé době budu někde vystupovat, kde se dějí živí lidi a diváci a něco budou třeba nějak reagovat a tak. A těším se. Děkuju taky.